Takže vysílač Turnigy 6XS je zabalen v takové obyčejné kartonové krabici. Které je vysílač. Je tu návod, který pravděpodobně i bude k nějakému použití. Návod je pouze v angličtině. Koukal jsem se do něho. Jo, je to jednoduché rádio. Je to návod vloženě pro začátečníky. Průměrně zběhlý modelář se v tom menu zorientuje sám velice rychle. A nebudete návod potřebovat. Jo, čili papírový návod. Dále je tu sedmikanálový přijímač. Ukážu. Rádio je šestikanálové, přijímač je sedmikanálový. No, prostě máme jeden kanál pro napájení přijímače, že jo? No, protože programově ho nevyužijeme. I ten pátý a šestý kanál jsou neproporcionální kanály, dobré tak na nějaké klapky nebo podvozek. Jo? Bez možnosti vlastně mixovat. Tak a tady je samotný vysílač. Vysílač je poměrně malý, jo, a musím říct, že je moc pěkně udělaný, jo, opravdu působí prostě řemeslně dobře zvládnutě, všechno na sebe krásně pasuje, vysílač je pevný, jo, nikde nic nevrže, nepraská, fakt pevný vysílač, jo, i v oblasti displeje, moc pěkně udělaný. Kniply mají na to, že jde o vysílač skoro té nejnižší třídy, velice příjemný chod, jo, bez nějakých vůlí, opravdu to chodí pěkně. No, pak nějaké ty spínače, že mikrospínače, trimy vypadají, že by prostě měli vydržet i nějaké nervní trimování nějakého začátečníka. Vysílač je udělaný opravdu pěkně. Tady vidíte srovnání velikosti s vysílačem Turnigy T9X. Jo, vidíte, že je opravdu menší i na hloubku. Je to někdy výhoda, někdy nevýhoda. Já mám velké pracky, já mám radši velké vysílače, ale musím říct, že i tak se mi tady ten prcek velice dobře drží. Opravdu je prostě příjemný na držení. Co vidím jako nevýhodu, ale snadno napravitelnou, tak je tady vzadu je kryt na baterie. Vysílač je napájený 4 tuškovými bateriemi nebo akumulátory. A co mě zaujalo, tak v tomto místě je prostě servokonektor. A moc bych za to nedal, že to je konektor na připojení akupeku. Jo. Tady je pak konektor na připojení nabíječe, který není k vysílačce přiložen. Jo? Takže 4 tuškáče, ale je tam spousta místa a myslím si, že nebude žádný problém to napájet něčím rozumnějším. Takže to je základní představení toho, jak ten vysílač vypadá, jak se drží. To těžko se zprostředkuje, ale musím říct, že na to, že to je opravdu levná Čína, tak, ale pozor, už skoro v ceně té devítky, tak oproti té devítce je úroveň toho zpracování někde jinde. Teď se podíváme dovnitř do rádia. Toto je zadní stěna vysílače s bateriovým prostorem.
připojená je k přední straně pomocí tady toho konektoru. A přední strana vysílače je tady. Musím říct, že působí taky velice slušně na to, jaká je to třída vysílače. Rozhodně je to mnohem, aspoň mě to tak přijde, mnohem víc navrhnuté, zpracované, než třeba zase Turniky T9X. Kvalitou pájení bez pochyby, ta je úplně na jiné úrovni, než to, s čím se velice často setkávám u Turniky T9X. Mechaniky kniplů taky vypadají velice slušně. Prostě přijde mi to, že to je nová úroveň toho těch čínských levných rádií. Jo, další level. Ale už prostě to není zase za 300, jo, už je to trochu dražší. Jo. Čili takto rádio vypadá zevnitř. Tady tato destička, to je ten samotný pravděpodobně vysílací modul, je nastrčený na pinech, měl jsem ho sundaný, není na něm žádné označení, je nastrčený na pinech, tady na té základní desce. Jo. To pokusím tak nějak ukázat, aby to ten foťák pobral. Jo. Celkově to působí celé uhlazeněji, promyšleněji. Zase hodnotím oproti Turniky T9X. O těch ještě levnějších Hobbyking rádích ani nemluvě. A setovky klasické, to vůbec nebudu v potaz. Toto je na úplně jiné úrovni, než aspoň si to takhle troufnu říct. Už tím, jak vidím, jak jsou zpracované mechaniky, jak je to pájené, jak je to poskládané, na jiné úrovni než klasické setovky. Když už někdo jako místo setovky nechce koupit Turniky T9X nebo Optika, tak pak bych doporučil tady toto. Uvidíme ještě, jak to bude s dosahem, budu zkoušet brzy a další video bude ohledně položek menu, to bude krátko, protože to je jednoduché rádio, je tam pár věcí, ale docela dostatečných pro nějakého EasyStara, EasyGlidera nebo pro nějaké samokřídlo. No a další už bude letový test s něčím, do něčeho to strčím. Tak se zatím mějte.